Ještě jednou tak. A teď táta. Se usměje. A uděláš ještě? Udělej ještě. Marie, udělej ještě tátovi. Ona dělá trr, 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 trr. A udělej trr, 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 trr. Chceš udělat písni písy? Nebo uděláš ty? Do hlavičky ne. Do hlavičky ne, Maru. Ne, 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 do hlavičky. Na papír pisi, pisi. Na papír, bacha, bacha, má to zakudlané. To se nám do toho, víš? To se nám odskočilo. Uděláš ty? Trká. No, do hlavičky se nepoukej. Tak se tleskáme, ano. Bylo to hezké. Jak je veliká? Ukaž, jak jsi veliká. A ukaž, jak jsi veliká, Maru. Maru. Jak jsi veliká? Tak. Takhle jsi veliká. A jak se máš? Tak, šeliak. Tak, šeliak. A kde máš nos? To je prstík s nechtíkem, že? Maru, a kde máš nos? Kde máš nos? Tam máš nos. A kde máš uši? Kde máš uši? Tam jsou uši. A pusa? Kde máš pusu? Kde má Maruška pusu? Tam je.